se stalo s ponorkou Titan, jak skončila posádka ponorky a teorie o tom, jak tahle celá katastrofa dopadla, to přesně si řekneme v dnešním videu. Já si myslím, že asi každého z nás se aspoň trochu dotkla nějaká informace právě o tady téhle katastrofě, o ponorce Titan, a já bych se tady ráda všechno zhrnula a zároveň si třeba řekla i různé teorie o tom, proč to takhle dopadlo, a zároveň i třeba nějaké konspirační teorie, proč se to právě stalo tady téhle ponorce. Výzkumná expediční loď MV Polar Prince vyrazila o víkendu 18. června s turistickou ponorkou Titan. Tahle expedice mířila k vraku světoznámé výletní lodi Titanic, která se nachází v Atlantickém oceánu. Posádka téhle ponorky tak se skládala ze 4 cestujících a plus ještě pilot, takže dohromady 5 lidí. Pilotem byl zkušený bývalý důstojník námořnictva Paul Henry Nargolet, který vedl k Titanicu už 35 expedicí, takže už byl brán jako profesionální a velký znalec, a tím pádem posádka už je do něho právě vložila tu důvěru. Tím chci říct, že tahle plavba Titanicu nebyla jedna z prvních, protože už jich probělo hnedka několik v minulosti, a to jak úspěšných, tak právě i těch neúspěšných. A dokonce jsem četla, že sám James Cameron, což je samotný režisér právě filmu o Titanicu, tak se sám podíval kvůli nějakému researchi právě k tomu filmu i na to místo. Mezi cestujícími byli britský miliardář Hamish Harding a dva pákistánští podnikatelé, otec a syn. Oni patřili mezi právě ty nejbohatší Pákistánce a proto si mohli dovolit tady tuhle plavbu, protože si hnedka řekneme, kolik to vlastně všechno stálo. Spousta lidí právě má i teorie o tom, jestli se náhodou některé věci ohledně tady téhle ponorky neudály i kvůli tomu, že jsou to právě miliardáři. Asi víme, jaká v dnešní době je závist právě lidí vůči lidem, kteří jsou třeba úspěšní nebo mají spoustu peněz a podobně. Takže to jsem zjistila, že taky taková jedna jako konspirační teorie, ale samozřejmě pravda může být úplně jinde. Posledním cestujícím na palubě Titanu byl Stockton Rush, což byl právě majitel společnosti Ocean Gate Expeditions, a právě téhle společnosti ponorka Titan patřila. Turistická část výpravy si tuhle expedici koupila právě u Ocean Gate za obrovské peníze. Lístek stál 250 tisíc dolarů, což přepočtu na naše peníze, tak je třeba 5,5 milionů korun. Což asi očekáváte, že za tyhle peníze bude všechno jako perfektně zajištěné, nebo minimálně ne tak pofiderně, jako si teďka právě řekneme, jak celá tahle ponorka vlastně vypadala. Nebo minimálně já, kdybych za tady tohle dělala teda takhle obrovský peníze, tak očekávám, že ta služba proběhne asi trošku jinak. Tahle plavba měla trvat okolo 8 hodin, což znamená, že 18. června vyrazili a ten den se mohli i vrátit. Cca a 2 hodiny to mělo trvat k Titaniku, pak tam měly být pár hodin, samozřejmě si to celé proplout a podívat se na ten Titanic, a potom 2 hodiny zase zpátky nahoru. Takhle jednoduchý plán to vlastně měl být. Každopádně jsem tak jako dočetla o celé konstrukci téhle ponorky, vlastně jak to tam celé fungovalo, a plus taky to, že spousta lidí už mělo různé spekulace předtím, než tahle ponorka měla jako vyplout, o tom, že je velice jako riskantní, tak se celkem jako žasla. Český konstruktér ponorek a potapěč Pavel Gross popsal, že plavidlo bylo extrémně nebezpečné a celý ponor byl jako hodně riskantní. Tahle ponorka dokonce neměla i potřebné certifikace, což samozřejmě ponorky předtím, které jako vypluly k Titaniku, tak měli mít. No a odborníci už údajně provozovateli Titanu varovali před právě možnými vážnými problémy. Samozřejmě tady se můžeme bavit o tom, že ať už byste letěli na měsíc nebo právě k Titaniku ponorkou tady v oceánu, tak rizika a problémy můžou nastat naprosto vždycky, ať už máte jakkoliv postavenou ponorku nebo raketu, jako přece jenom letíte nebo plujete do neznáma a může se stát opravdu cokoliv. Ale pokud s tím naběhnete už tím, jak vlastně ta ponorka byla sestavená nebo čím byla ovládána a tak dále. Reportér David Pouk popisuje, že Titan měl 13 cm silný trup z karbonu a titanové kopule. Na palubě byla pro pětičlenou posádku jenom jedna toaleta a od společného prostoru je dělal pouze tenký závěs, uvnitř nebyla ani vhodná místa k sezení, všichni vlastně seděli na zemi, museli být bosí a vlastně se pomalu ani nemohli hnout, protože samozřejmě tam nebylo dostatek místa. Zároveň se mě tak jako zarazilo a lidi hodně řešili, ta ponorka vlastně neměla žádná okna, takže ve výsledku jakoby nechápu, jak mohli úplně třeba už, kdyby byli u toho Titaniku, vidět to, co, kvůli čemu tam vlastně pluli. Protože uvnitř byla nějaká jedna televize, kde to prý měli jako všechno vidět. Bylo tam nějaké světlo na stropě, které konstruktéři dokonce zakoupili v nějakém obchodě s kempingovým vybavením. A prý se spekuluje, že ten samotný monitor nějak taky koupili v běžném elektroobchodě. A co je jako asi nejvíc zarážející, čím vlastně ta ponorka byla ovládaná. Ovládala se teda starým bezdrátovým ovladačem Logitech, takže to vypadalo prostě reálně jako ovladač, který můžete hrát počítačové hry. Gross teda popisoval i to, že vy vlastně tu ponorku jste zevnitř jako nemohli otevřít, což samozřejmě v těch hlubinách to nesmíte otevírat a to prostě jako není možný, ale jako zavřít se do něčeho, co jakoby vy nemůžete zevnitř otevřít, taky je takový,
Jak jsem říkala, ponorka měla vyplout v 8 hodin 18. června. S tím, že poslední vlastně signál o té ponorky měla ta mateřská loď v nějakých 9 hodin a 47 minut. Což je cca vlastně hodinu a 3/4 od toho, co vypluli, a vlastně od té doby potom ztratili spojení a začaly právě spekulace o tom, co se vlastně stalo. Protože samozřejmě ponorka se měla v určitých intervalech jako ozývat a měli ty signály jako dostávat docela často a vlastně potom jako nedostali signál absolutně jako x hodin. Například ponorka funguje na baterie, takže jako první věc, co třeba ty lidi napadlo, bylo právě, že se stal nějaký technický problém. Jako to je asi jedna jako z nejvíc basic věcí, co se mohlo s tou ponorkou vlastně stát. Technický problém, ztracení signálu. Okamžitě se samozřejmě muselo jednat a tady vlastně byly i rizika v tom, že posádka měla vlastně kyslík pouze na 96 hodin. Což v první řadě si řeknete, jo, to je hodně, protože plavba měla být jenom na 8 hodin a i pro případné komplikace nebo zdržení, tak těch 96 hodin jsou vlastně 4 dny. Nastala teda situace, kdy mateřská loď měla přece o 4-kilometrovou hloubku, rozmary prostě v počasí a do toho se taky bavíme o oblasti, která je stovky kilometrů od pevniny. Takže už jenom přivolání různých jako letadel nebo samozřejmě lodí, které by mohly jako pomoct hned, tak nebylo to tak možné, protože ten proces je hned na několik hodin a samozřejmě času nebylo nazbyt. Záchranáři teda měli čas do čtvrtečního rána, když se teda 18. června vyplulo. Experti zmiňovali, že dokonce ponorka mohla mít na sobě nějaké připevněné závaží, která by v případě prostě nouze mohla být uvolněna a díky tomu opět by se přiblížila k hladině. Admirál Mauger zase popisoval, že se jako první mohou do té oblasti dostat nějaká soukromá plavidla, protože v případě tady těchto různých situací, tak se to většinou dělá a je to vlastně jako nejrychlejší nějaká možnost záchrany. Každopádně záchranáři to měli jako opravdu složité, protože bylo potřeba prozkoumat jak hladinu, tak hlubiny, kde víc než 1 kilometr pod vodou je sotva vidět na pár desítek metrů. Takže v té chvíli spíš jako letadla a lodě pátrali nad tou hladinou a vlastně poslouchali pod tou hladinou. Na internetu hnedka kolovalo několik informací, taky proběhlo několik reportáží a rozhovorů právě lidí přímo tady ohledně té situace a kteří s tím měli něco společného. Samozřejmě všichni byli vlastně takový jako docela podezřelí, protože všichni jsou byli zaskočení zároveň, ale spousta právě těch lidí tak jako tušilo možná i dopředu, že se tohle bude moct jako stát. V tu chvíli, kdy se další dny právě od ztracení toho signálu pátralo, tak všichni neustále samozřejmě nadějně jako doufali v to, že ponorka se pouze třeba tam sekla někde, nebo jenom jde o nějaký technický problém právě ztracení toho signálu a že vlastně posádka je stále naživu, protože kyslík jim ještě jako stačil. Jenom teda, co jsem říkala, tak samozřejmě pokud by jim vypadla i elektřina, tak jelikož je tam neskutečná zima v těch hlubinách samozřejmě, tak lze taky jako umrznout, že? Takže naděje jako stále byla, ale americké námořnictvo slyšelo trošku jako jiné zvuky. Byly takové dva momenty, kdy se slyšely zvuky, které teďka se dají jako docela dobře objasnit. Za prvé to americké námořnictvo slyšelo nějaké jako jakési bouchání, takže posádka třeba mohla bouchat právě o stěny jako té ponorky a oni to právě mohli slyšet, jak právě senzorovali jako ty hlubiny. Což se však ale velmi rychle vyvrátilo, že absolutně nebylo z té ponorky, i když to samozřejmě hodilo naději zase všem lidem, že jsou stále jako naživu ty lidi, protože to bylo to podstatné, logicky. Každopádně, co se teďka zpětně zjistilo, tak bylo to, že i právě tohle námořnictvo slyšelo právě zvuk imploze. Což v tu chvíli ale prý jako nikomu nikdo neřekl. A to je poměrně jako podstatná věc, protože imploze, pojďme si to vysvětlit. Imploze je opakem exploze, což je takový jev, při kterém těleso, objekt nebo nějaká hmota zbortí do vlastního objemu. Nebo je jeho strukturální integrita porušena vyšším tlakem prostředí. Takže pravidelné zvuky, které ve středu zaznamenal kanadský letoun a které vzbudily tu naději toho právě bouchání, tak pravděpodobně s tragédií vůbec jako nesouvisely. Ovšem, ten zvuk imploze tak byla jako jasná odpověď na to, co se stalo a jak to vlastně všechno celé dopadlo. Takže tahle celá akce a katastrofa tak vlastně skončila a dopadla mnohem rychleji a úplně jako jinak, než v tu chvíli všichni věděli a vlastně všichni pátrali po tady tahle ponorce až do toho čtvrtka, kdy v podstatě už ubíhaly jako minuty a sekundy toho, kdy má dojít kyslík, vlastně všichni, včetně mě. Jsme samozřejmě doufali v to, že do té doby, než jim dojde ten kyslík, tak je najdou a právě třeba i vytáhnou. Ale podle všech informací, tak se s tou ponorkou vlastně stalo to, že ne, že by vybouchla jako exploze, ale vlastně stala se ta imploze, sražení
Tím pádem asi víte, co se bohužel s posádkou stalo. Jestli k destrukci toho plavidla došlo předtím nebo až potom, co posádce došel kyslík, tak samozřejmě zůstává furt jako nejasné a nikdo to vlastně neví. Jak jsem říkala, tak tento případ není definitivně uzavřený, protože je naprosto jako furt aktuální. Takže nezodpovězené dosud zůstávají i další okolnosti incidentu, například to, jestli katastrofu způsobilo selhání systému nebo kolize s vrakem Titanic. Kanadské plavidlo na mořském dně ve čtvrtek objevilo celkem 5 dílů zničeného Titanu. Mezi nimi teda našli záď ponorky a přistávací rám, z čeho právě jde usoudit, že se plavidlo prostě pod vodou rozpadlo. Americká stráž v ten čtvrtek zároveň oznámila, že těla posádky se samozřejmě nenašla, takže už ze dna Atlantiku je asi nikdy i nedostanou. Kusy té pohřešované ponorky tak byly nalezeny ve vzdálenosti přibližně 490 metrů od přídě Titaniku. Titanic spočívá na mořském dně v hloubce asi 3800 metrů, což když si tak vezmete, tak logicky samozřejmě odpovídá tomu, že ta imploze je jedna jako z právě těch jako úplně jasných možností, co se s tou ponorkou může stát, pokud byla sestrojena, tak jak jsem vám jako říkala. Ten tlak v hlubinách je naprosto jako neuvěřitelný, kort ještě právě v okolí toho Titaniku. Je to fakt jako strašný, když si uvědomím, že XXX lidí doufalo jako v to, že řešíme tady, aby časově stihli samozřejmě najít do té doby, než jim dojde ten kyslík. Ono se ve všech těch článcích, co to vlastně tak jako uzavřeli, tak píše, že je to asi nejvíc jako milosrdná smrt, co vlastně mohli v těch hlubinách zažít, protože samozřejmě jako proces toho, že by se tam museli jako udusit díky tomu, že by jim došel ten kyslík, tak je pro ty lidi, co tam byli, vlastně ještě horší než to, že v jednu chvíli se stala imploze. Z BBC vlastně přirovnali tento tlak drtivé hmotnosti pařížské Eiffelovky, která je odhadovaná zhruba na 10 100 tun. Jenom takhle nakonec bych tady ještě chtěla rozebrat takový jeden point, který se mi hrozně nelíbí, že ohledně tady téhle celé akce a situace tak se vlastně děje, a nebo že někteří lidi to berou tak, jak to berou. Titaniku jako takového, tak strašně moc lidí tu situaci jako zlehčovalo, zesměšňovalo a podobně. A spousta lidí tady tuhle jako událost tak zahazovali i tím, že na palubě prostě byli miliardáři, i právě na tom Titaniku tak byli jako z vyšších tříd lidi, takže si za to můžou jako sami prostě a neměli, já nevím, tam chodit jako jenom kvůli tomu, že na to mají peníze a podobné věci. A taky se mi strašně nelíbilo, co bych tady ráda zmínila, že se vlastně jako nepomůže ztraceným lodím s imigranty a vlastně na tady ponorku s miliardáři, tak se tam hnedka nažene několik záchranných lodí, několik záchranných letadel, pomohl i podvodní dron, který taky mohl pomoct a podobné věci, a vlastně tady tyhle jako lodě tak se upozaďují a jako neřeší je. Já jenom bych v téhle chvíli chtěla říct, že jsou to lidi jako lidi, ať už prostě ty peníze mají, nebo prostě jsou to normální lidi, kteří nemají třeba tady miliony, miliardy. Tak jenom, že buďme rádi, že třeba tady k té ponorce tak aspoň teda tu záchranu takhle jako zaslali ve větším, i když samozřejmě podívejme se, jak to jako všechno dopadlo. Takže bych neomlouvala tady loď s imigranty a nehanila tady právě ponorku s miliardářemi. Pomoc potřebují samozřejmě všichni. Oba dva případy, tak se lidi dostali do nesnází, kdy si jako nemohli oni sami pomoc. A tím pádem nevidím důvod, proč by jedné straně se mělo ubrat, protože jsou z vyšší třídy třeba. Ono taky spousta těch lodí, kdy lidi jako imigrovali, tak se třeba nenašli, nebylo možné jako pomoct, protože ono samozřejmě tady aspoň ta ponorka byla, jako že věděli lidi, v jaké oblasti by se třeba mohla nacházet, protože logicky jako pluli k tomu Titaniku, že? Ale tam ty lodě s lidmi, kteří nejdou na nějakou expedici tady k Titaniku, tak se třeba neví ani kam plujou, jo? Takže ono je to mnohem těžší hledat na celém oceánu nebo na celém moři, jako jo? Ale co jako už tuplem nechápu, tak jsou různé mýmy, jak na TikToku, na Instagramu, nebo lidi prostě mají spoustu nějakých zlehčujících narážek na tady tuhle situaci a tuhle katastrofu. Jako bylo by dobré se možná zamyslet nad tím, co pro ty lidi to bylo za utrpení. Nevím, neuznávám to, zároveň mě tady tahle situace jako dost hitla. Určitě mi napište nějaký třeba váš pohled na tady tuhle celou situaci do komentářů. Zároveň taky jsem tímhle chtěla začít takovou nějakou jako ne úplně sérii, ale spíš nový formát videa právě tady v tomhle stylu. Mám samozřejmě namyšlený i další jako témata, které bychom se tady mohli rozebrat. Pokud byste třeba měli přímo nějakou ať už akci, katastrofu nebo místo, které byste chtěli rozebrat právě v tomhle stylu, napište mi do komentářů. Budu strašně moc ráda za každý like, koment nebo třeba i sdílení tohoto videa, a taky nezapomeňte odebírat a my se vidíme někdy příště. Tak jo, ahoj!